jsem Saša 3Golka3 a první moje video bude speciál. Budu mít narazky a budu natáčet svoje speciál video. Možná to bude v McDonaldu, kde chci mít první oslavu. A to už mám 9. Teď budu mít 10. A už teď budu mít občanku, pojedu na Slovensko poprvé. Tak, přeju hezký den. Polevo, co? Tak, dneska budeme dělat hru a bude se to jmenovat Tančím jako zvíře. Někdo si já nebo Saša si vylosujeme zvíře. A prostě se budeme muset tančit podle nějaké hudby, v rytmu, jako to zvíře. Tak, Saša si první vylosuje. První si nachystáte lístečky a pak si někdo vylosuje. Mám cigaro. S kečupem. Hej, losuj a hraje se šestkou. Tak co má? Co máš? Tobě to neukážu. A to uhadneš. Pustíme písničku. Typnu, máš tam krocana. Jo. Tak jo. Zapínáme písničku a můžeš tančit v rytmu. Na trůnu řecké klebe, jak vystřečil svatý král, sedí milénium, je to bambusovej král. Kdyby mu chtěl někdo A musíš tančit jako krocan. tak se zvedne a bude mu prdel na dopad. Bambusu, je to král. Bambusu, je to král. Taková námitka. Takhle netančí krocan. A každý pátek večer děla splní, která bambuska noc zakopává do bíny. Tyky pavou trhla bambusovou tu pavou. Milénium na ní letí se svou lopatou. Bambusu, je to král. Sašino. Tohle není krocan za prvé. Tady jsi na Kung Fu Pandu. Rychle najde, uchraj, když se mu schovaj, sérii metro, velmi kolik bambusu on má. A z nich se nedělí ta sviněla má. Bambusu, Tak to moc bude asi stačit pro Sašový tanec. Tak jo. A teď prozradím, co to bylo. Vám to ukážu ještě jednou. A tobě. Jaký krocan? Klokan, ten měl třeba skákat takhle. On tančil jinak. Tak jo, losuj si já. Nedívám. Třeba si vylosuju. Vylosoval jsem si to nejtěžší, co tam bylo. Tak jo, to si tu dáme. Tak. A já musím jako... On bude tančit. Budu tančit jako prostě je to zvíře. Tak jo. bambusu, je to král. A tak na svým trůnu celý den sedí, na svůj bambus veliký všechny čas prohledí. Tam mám to pořád a řeknu to zás. Nenasete bambusáka, jinak je po vás. Bambusu, bambusu, je to král. Bambusu, je to král. Tam to patří hudba. Tonce, Toto je hudba. vše pro... Hudba pro toto. Vyšla slyšet. Tak, zapojíme ještě reproduktory, ať je to více nahlas. Dej to blíž k tomu natačujícímu. Ne, Sašo, nech to tu, to nejde. Tak jo. Sašo si typne, co to bylo za zvíře. Nevím. Byla to piraně. Toto a piraně? Tak jo. Losuješ si ho, nesmí nic spadnout ven. Žádná slepice.
něco vypadá. Tak jo. První půlku písně Saša bude prostě... Víte, co to je? Chobotnice. Bude dělat to zvíře a druhou půlku budu dělat já zase zvíře. Tak jo, můžem. I když mě to nudí. 3, 2, 1, teď. Legenda vypráví, že jednoho dne se v Minecraftu objeví někdo, kdo jej celý změní. Ten někdo o tom ale ještě neví a dny králování na něho teprve čekají. Možná, že právě ty jsi budoucí Minecraftu král. Ve světě kostek nejsi nikdy zcela sám, každý kousek země je ti dobře znám. Však velké dobrodružství na tebe ještě čeká, tam daleko za kopcem, kde končí místní řeka. Tam daleko za horami, za zelenou džunglí, tam oceloti usínají a klíprové tam loudí. Tam za sněžnými biomy a oceány z kostek, tam dobrodružství začíná, už to cítíš v kostech. Natěž nějaké suroviny a pokácej stromy, chovej si zbraně a buď ve zlatavé zbroji. Posluď se s vlkem a dej s Bohem domovu, epická výprava za tvojí Minecraft svobodu. Nekonečná poušť a slunce máš furt v zádech, ještě chvíli běž, chce to další nádech. Polomrtvý padáš k zemi a vidíš vesnici, kolem k tobě blíží se a ty máš úsměv na líci. Dlouhý čas tu A teď žiješ, co? staráš se o zahradu, pěstuješ obilí a květiny. Dobrý. A teď hádej, co to je, Stando. Chobotnice. Jo, dobře. Já zapínám hudbu tentokrát. Jo, si první já. A... Tak. Takže máme... Můžeš stát se hrdinou, co naplní legendu. O rytíři ve zbroji z pravých diamantů, co postaví se sám endermením emigrantů. Téže noci o půlnoci zaútočí mobové, vesnice je v plamenech, ale tvé srdce ještě ne. Druhý den ráno z vesnice jsou už jenom trosky, vesničané mrtví a rozbořené kostky. Spoustou srdci vydáš se naplnit svůj osud, v plné zbroji z diamantů jako někdy dosud. Prší, sněží, svítí slunce a v tobě je to a chtít poustít vesničany, i když cesta je to dlouhá. Běžíš džunglí, creepera v zádech, dochází ti síla. Musíš ještě trochu zrychlit, pač tě už dobíhá. Ty jsi totiž ten hrdina, co chce chránit druhý. Zombie se k tobě blíží a dosím táhne temný jeskyní. Je noč v dálce svítí, duše ti pochodně, tak to si kámo v řiti. Slyšíš divný zvuky, už se to k tobě blíží. Je tu Jirka babica, ten prodávač. Ještě jednou vám něco pustím, ale co by tam, co je nevhodné. Teď, když se na to koukají malé děti, tak by se na to ale neměli koukat, máme prostou písničku. Tak jim to rodiče a dospělé děcka nedovolujte. Co chce chránit druhý, zombie se k tobě blíží a dosím táhne z huby. V temný jeskyni je noč v dálce svítí, duše ti pochodně, tak to si kámo v řiti. Teď to bude to prosté slovo. To není až tak prosté. Sašo, to už kašli. Tak. Kámo v řiti, slyšíš divný zvuky, už se to k tobě Sašo, blíží. musíš ty... Je tu Jirka Zastav to. babica, ten prodávač lyží. Tak jo, Sašo, ty si. Co to bylo? Já jsem se na tebe nekoukal, já jsem se koukal na to, takže Víš? ne. Byl to tučňák. Tak jo. Losuj si ty. Nesmí nic vyhodit. Tak. Já jsem byl tučňák. A teďka bude Saša. První musíš ukázat do kamery, Sašo, co to je. Dobře, vidíte? Co jsi za zvíře? Tak ty se na mě koukáš. Si to uvidíš v zrcadle, ne? Vole. Můžem? Ještě ne?
A vidíte, co vám? Vidíte? Můžu? Ne. Potřebuješ toto? Jo. Já jsem to chtěl zmačkat. Tak, můžem začít. Můžem začít. Sakra. Sešel už to hned a můžeme začít zase. Všude kolem láva a blíží se krýpři, prej mají vyšší IQ, prej jsou zas víc chytří. Unikový plán je, když kopeš pod sebe, kam tě dnešní výprava, kam tě zavede. Prokopal ses k portálu, co zavede tě k endu, už tak moc blízko, kámo, si naplnit legendu. Vstoupíš do něj s odvahou, se šípy a lukem, tvůj osud se již naplnil, už dávno nejsi klukem. Co se učil kraftit a kosit zombie v řadě, tisíce endermenů, tak hurá hnedka na ně. Proti tobě drak, tak myslíš hnedka pryč. Ničíš věže lukem, nemůžeš dělat víc. Přesná mužka přeje ti a věže padají v ohni. Ještě zbývá drak, no tak střílej a pohni. Jedna rána z výšky a další mezi oči. Drak umírá v bolestech, kravatu končí. Když vrátil se z toho, tak si velký hrdina. Celý Minecraft slaví, legenda se naplnila. Se znovu stojí, všechno jako kdysi. Děláte si zemí. A jídlo se mísi. Pro tebe to je dobré a teďka já. A teď co to bylo? Prase. To nebylo prase, ale hogy. Au. Máte rádi Hogiho? Hogi si udal prasklinu na mobile jako já. Jo. Sešel, otoč se. Ať můžem. Tak to si kámo v žiti. Za 50 let si vzpomeň na ty časy, kdy kusil si kostnice a užíval si z krásy toho světa z kostek, co zaplavil tvůj svět. Jenom ty a Minecraft na dalších 1000 let. Stop. Už ví každý, co to je. Jasně, že je to gorila. Jo. Ale ještě ti dáme šanci. Ne. Jo, dělej. Měl jsem málo času. Jak chceš. Losuj. Jak chceš. Pavína. Pavína. Saša bude páva. A teďka už to nezajímá, Saša je prostě páv. A teďka můžeme tančit. Pak ještě já. Čekej, Standard, něco potřebuju si. Stopni to. Nepotřebuju nic. Na jednom serveru jsem si craftoval. Můžem. Pak tam přišla dívka, já se zamiloval. Na eventech nám to fakt dobře klape. Říkám si, zbuď se chlape, pozvi ji na rande. Už to ví každý? Každý to ví? Tak rukou a kopu dál. Minecraftu za tebou. Pro tebe už to Teď končí. kopu sám jdu svou. Kopu dál za A pro tebe už to končí. Teďka losuju já. Bylo to hezké? Mám. Už se vylosuju. Saša, to Honze poslední. Ne, já mám poslední. Ne, není. Tak jo. Tam ne písničku a já. díky se lokneš. Radostí se třesu. Mám úsměv v tartech a mačkám klávesu. A píšu ti pémko, snad je tu podraz. Půjdeš se mnou na pivku, tak s ním na kopu dál, svůj krumpáč držím v rukou. Jsi doma? Jo. Tak, No, můžeš mi... tohle je pro tohle video vše. Tak, pořád mě sledujte, dejte mi like, odběr a